Denis byl zamilován do jedné dívky, která se přehlížela. Denis vrací na místo svého dětského utrpení a chce se pomstít. Nevíš, kde je Nikola? Celou noc je spala v táboře. Nevím, mám, měli se po ní raději podívat. Ne? Tak jen. Na dětském táboře Hobdin v Rokytnici v Orlických horách se pohřešují dvě osoby, vedoucí a malé dítě. Po pachateli zatím nejsou žádné stopy. Policie uvítá jakoukoliv pomoc.
Stávejte rychle! Stávejte! Denis Šišitá byl dopaden v dětském táboře Holci. Celkově unesl dvě osoby. Naštěstí ho vedoucí stihli spacifikovat a předat spravedlnosti. Čus, jsi tady nový. Ale já jsem Patrik a jestli chceš, tak tě můžu trochu províst. Ty kokos, to ti vrátím. Tak tady seš. Tamhle dole je bažina, vylej tam vedoucí a jestli chceš, tak se tam můžeme podívat. Fuj, tam to smrdí! Tak tam radši nepůjdem. Jinak vedoucí jsou tady od toho, aby tady nebyl až takový bordel. Dětí je tady asi tak 60 a všichni jsou docela dobří kamarádi. Dostáváme o půl dní a ještě je před snídaní si budu za všichni musíme opět také. Tak asi tak nějak. Tady je betonek. Když bude pěkný, jak si můžeme hrát ping-pong nebo basket. Jo, jo. Někdy ale prší. Ale to nám nevadí. Jo.
všichni splašníme. Dáme ho vyše, ale to nepůjde. Tady je kuchyň. Tady je buňka, spí tam pan Lebluška. Ten tomu šéfuje. Tady si dávej bacha. Tady to máš. Tak to je snad všechno, kdybys něco potřeboval, tak přijď. A já už docela dost nutně potřebuji na základ.